tomhle noži už video máme, ale to starší z pravěku, méně kvalitní, to M-Custa Tsuši s ebenovejma střenkama, damaškovou čepelí, krásný malý gentlemanský EDCčko. O M-Custách není třeba skoro nic říkat, ty nože mluví sami o sobě. To je taková městská velikost EDCčka. Myslím si, že jak k džínám, tak k obleku bez problémů. Právě co exkluzivně. Pro odvážnější je tady to pestrý pouzdro po Japonsku.